Ahoj, u dalšího dílu ze Sokna Utyky. Dnešní díl se bude skládat z prohledávání vraku lodí, takže až nějaký vždycky najdu, tak to pustím a budeme dál pokračovat dveře. Takže teď jdu hledat nějaký vrak a vždycky se podíváme přibližně, kde je. Zprvu se vydám asi na sever. Takže až najdu vrak, přihlásím se. Takže první hledání trosek je tahle tam. To jsem plul, kde měli jsme strát se Saupinem, asi 500 metrů před ním. Trošku doprava se objevil tenhle ten vrak. Takže ho půjdeme prohledat. Kolem je spoustu živočichů, ale jakmile jsem vypl motor, tak jak vidíte, přestali být agresivní, takže jsou náchylní na zvuk. Takže všechno, co tady bude, oskenrujeme. A hlavně se chceme podívat dovnitř. Takže hledáme nějaký vstup. Takže neustále se ale budeme muset vracet do lodi, protože tady už je trošku větší hloubka, takže oxygen. Teďka si říkám, jestli nebylo by dobrý si vyrobit tu filtrační masku, jestli by nám neprodloužila dobu. Elektrikářská sada a síťovina. Tu elektrikářskou sadu bychom určitě dali, protože stříbro tu máme a síťovinu tu máme taky, takže. A teďka ještě to stříbro. Takže když si ji nasadíme, ano, recykluje vzduch ve větších hloubkách a my jsme v hloubce 180. Tady toho budeme mít na skenerování asi dost věcí.
dobíjet si ploutve. Tak to nevím, co to je, ale určitě si to pouděláme. A vzduch jde pomalejc, takže ta maska určitě se vyplatí v těch větších už hloubkách. Myslel jsem si, že je to v těch největších, ale asi i přes 150 stupňů už má nějaký potenciál. Takže si ještě vyřežeme díru a pak se půjdeme nadechnout. Takže tady někde byl ten kód, jo? Cyclops 4 system. No? Vypadá, že tahle ta loď je docela bohatá na nalezení. Takže určitě doporučuji všem. Prancun fragment oskenerovat 20 kousků. To je tedy dost. Takže se vracíme zase pro vzduch. Welcome aboard, Captain. All systems online. Zkusím vytvořit ještě jedno úložný prostor nahoře. Jestli to půjde. Nad tím jakoby. No. Nejde to. Když to uložím na druhé straně. Projít můžu, takže v pohodě. Takže jsme oskenerovali pár skvělých dílů, který si příště vyrobíme díle.
A jdeme dál pokračovat ve skenerování, protože byly tam další zavřené dveře, které je třeba prořezat. Aha, došla nám energie, takže výměna článku. Ještě se rozhlednu tady, jestli náhodou nějaký fragment se nenajde. A vypadá, že kontejnery všechny už jsou plný, takže ještě tady zatím ne, nic se nedá oskenerovat, takže co je tady dál? No, spoustu krabic, ale nic z nich není. Škoda, a tady je výstup. A já letím nahoru. Bude tady něco dobrýho? Novým poznatkům? No, nic. Všechno tohle to už máme. Další dveře. Další místnost. No. Ještě máme vzduch chvilku, takže ještě to můžeme dát. Tady jsou dveře vypíchnutý. Ale nic není v místnosti. Nejde. Tohle ten už máme fragment, ale oskanrujeme, protože titánu nikdy není dost. Neustále něco děláme, takže spotřeba je enormně velká. Dole žádný nejsou, jen ryby nějaký plavou,
který jsou k nám nehostinný, nemají nás rádi. Ale že v těch místnosti jsme nic nenašli. Prostě jako kdyby to nic nebylo, ale... Já věřím, že určitě něco tady je. Databox je tu, ale nedá se otevřít. Jsme měli, takže nám nic nedal novýho. Tady už žádné opravdu dveře nejsou. No ale byla to jedna z největších lodí, co jsme jakoby našli. A byla docela plná zajímavých skenerovacích. Rýbek ten hluk dělá. Narazil tady do toho a teďka nemůže plout dál. A tohle to můžeme skenerovat. Co je tohleto? Korálová schránka. Zkusíme. Nejde. Tak asi nic. Welcome aboard, Captain. All systems online. I když jsme jakoby na ostrově, tak vevnitř vypadá, že jsou labyrinty. A co tyhle ty kola? Půjdu oskenerovat? Ne, nejdou bohužel. A vypadá, že tady všichni rostou buď ty zelené schránky, anebo... Ještě se nadechnu. A zkusím odeplout ještě celou loď, kdyby ještě tam byl nějaký nezávislý otvor do lodi a...
jako rozloha toho vraku je tedy velmi velká. Takže myslím si, že tenhle ten vrak už mám prozkoumaný, takže já se vyrazím hledat nějaký další. A jakmile ho najdu, tak se ozvu. Ještě jeden vrak bych si chtěl dát aspoň, aby jsme... Takže dohledá, takže se uvidíme u dalšího vraku. Takže jsem doplul tady k tomu ostrovu a šel bych prozkoumat ten pulzující zdroj. Ukazuje, že to bude asi vevnitř. Ještě 15 metrů. Deset metrů. Ono to mizí. Tak to nevím, kde je. Neukazuje to nic o skenerování nebo takhle, ale... Když takhle vyjdu, je to 11 metrů. Takže tenhle ten úkol asi splnit teďka nemůžeme. A když houpnu do toho výtahu, tak zjistím, že ten pulzující zdroj je nahoře. Takže... co mám tady udělat, nevím. Takže jestli někdo bude vědět, jak získat ten pulzující zdroj, nebo co s ním mám udělat, tak mi dejte určitě vědět.
Já si skočím do naší malé základny. Welcome aboard, Captain. Podívám se, jestli je tady všechno v pohodě. Vypadá, že jo. Uranium tady nějaký jsou. Nemáme tady to vylepšení tady. Jo, je na to ten počítačový křemen. Takže to si uděláme někdy v budoucnu. Zatím si tady dám nějaký mlou aspoň. A dvě cibulky. Ten počítačový čip možná bychom mohli zvládnout. Tak já se podívám, co všechno to potřebujeme. Vzorek plochého korálu, zlato a měděný drát. To vypadalo, že tady všechno bylo, až na tu měď. Máme vzorek plochého korálu, zlato. Co tady? Tady zatím nic není. Takže se podíváme na plány, které jsme získali z posledního Pramsult 20. A já myslím, že už něco mám. Drapák na laně, posílení trysek, propulzní dělo, vrtací paže. Rychlost. Cyclop, to je v pohodě. Takže už můžeme i upgradey nějaký pro Cyclopa. Generátor štítu, vylepšení. No, tohle to bychom mohli vyrobit. To zní zajímavě pro opravu. Protože Cyclop už může být v této části poškozen, takže... A jinak to nic není. A oskenderovali jsme tuhle tu trávu. Zajímavý, tu kytku bychom asi měli někdy dostat. Takže já si skočím do Cyclopa a dál budeme prohledávat. Ta měděná ruda, tady to je trošku nedostatek, takže já se někdy v budoucnu zaměřím a nazbírám si hromadu měděné rudy, takže teďka Cyclop a další nějaký, takže zkusíme třeba tady k Auroře jet a hledat nějaký vrak. Takže bych se s vámi chtěl podělit o nalazení LifePodu 12. Tady, jestli to bude vidět, 12, takže bych to prozkoumal. Protože asi jsme to sebrali. Že
My jsme už to byli někdy. A vypadá, že už jsme to byli, bohužel, takže... Takže bohužel chlapné, že jsem tu nebyl, asi jsem už tu byl, bohužel, jen si to nepamatuju. Takže jdeme dál prohledávat. Takže je to kousek od toho lifepodu 12, jsem tady našel vrak, doufejme, že to je jiný. To velký vrak, takže by mohl skrývat nějaký zase cennosti, pokud najdeme do toho otvor. To je nějaký. Tak to už máme. Co se dá oskenerovat? A ta stážová puška tady je snad všude. Tady je nějaký cyklop zase. Ne, monitorovací místnost. Tady nic není. Cyclop regulator mode. No. Jen tak dále k nalezení. 30 seconds. No, už nám dochází kyslík. Welcome aboard, Captain. All systems online. Takže jdeme dál na průzkum, ale zatím jsme nenašli vstup do toho, ale myslím si, že určitě ho někde najdem. Někde tam bude. Možná ho nenajdeme na poprvé, budeme muset tu loď několikrát objet, že by. Tady je, takže jsme tu ještě nebyli. Modifikační stanice, technické data. Aha. Se nedostaneme. To už máme.
že já se jdu nadechnout, než vezu do nějaký takové věci. Ještě oskenuju tohleto. 30 seconds. Tady někde byl ten vstup. Byl tady nahoře. A tady dolů. Ještě dolů. A tak tady ne. No, to je pěkně. Tady není výstup. Tudy jsme přišli, ale nevím jak ven. Jakoby jinou cestou, než kterou jsme přišli. Tak jsme to dali. Oxygen. Vždyť je to takový velký kolos a že by to bylo tak malý. Hydration detected. Fluid intake recommend 30 seconds.
Zatím pokroky tedy nedělám. Že bych našel ještě lepší. Tohle to máme prohledaný. To tak, když hrajete prostě přes Steam a každý si je na vás zvoní. Já mám plný inventář. Jsou to takový ty záhony, ale už je máme všechny, jo, a tohle to nemůžu sebrat, protože mám plný inventář. Takže myslím, že tady máme asi všechno hotové. Takže já se pak ozvu u dalšího. Jestli ji najdu. Ještě se podívám do našeho plánu. Tam teďka přibylo zase Cyclops Sonar upgrade, takže budu zkoumat, co je pode mnou. To je dobrý. Pak je tu modifikační stanice. To určitě uděláme. Ta je důležitá. Takže příští díl, myslím si, že bude dost o výrobě. Ale máme i vyrovnávač tlaku pro Simota, ale krystal oxidu a zatím nemáme, takže myslím si doma a termonuž. Tvrzený nůž a termonůž a tvrzený nůž. Zvýšenou trvanlivost. To bych mohl a sportovní poploutve. To taky vyrobíme, takže postupně budeme vyrábět. Ale tehle ten Prawn 2 z 20. Nevím, kde najít tolik dílů. Velkokapacitní. Tu jsme, myslím, dělali. Já se podívám, mám teďka velkou kapacitní, jo, mám. A možná i zesílený potápěčský oblek bychom mohli vyrobit. Nemůžeme, protože nemáme ty vlákna, takže to ještě chvilku vydrží. No a jinak tu nic není. Podíváme se ještě sem, technický data. Modifikační stanice, jasně. To je to, co jsme teďka našli. Takže já myslím si, že tohle ten díl pro zatím ukončím a podíváme se příště. Tak se zatím mějte a čau.